Čau, já jsem Patrik, vítám vás u nového seriálu. A teďka tady je se mnou Anna. A jsme na výletě, tady je moje vlaštovka. Tady. Hej. Au. A jsme fakt na výletě. Jsme na červené vodě. A teďka budeme házet už. A my se budeme myslet, jestli přežije nebo nepřežije. Já myslím, že teďka nepřežije. Tak, šup. Nepřežila. A teď nepřežije. Nepřežije. Teď to tak hodím. Nepřežije. Jo, přežila. No, tak nic. A přežije. Nepřežije. A přežije? Přežije. A kuky fruktý. Nepřežije. Nepřežije. A teďka znovu nepřežije. Teďka to bude dobré. Nic. Přežila. Uvidíme, jak se naší vlaštovce rozjíždí. Tady je Andela. Blbecká vlaštovka. Andela, teďka... Nikoda mamka. Ale přežila. Podává to. Ještě teďka přežije. Doufáme. Tak nepřežije. A teď určitě nepřežije. Nepřežije. A teda... Já to chviličku stopnu, takže zatím čau.